samozřejmě na začátku jsme si řekli s klukama na přípravě, že chceme hrát o tu šanci, ať dá se říct teoreticky, protože to není v našich rukách, a že chceme hrát ještě o tu šanci hrát poháry, nebo kdyby byla ta šance a čekat na zaváhání Liberce. Viděli jsme, že jsme měli teďka neúspěšnou šňůru a že jsme říkali, že to jednou musí přijít, že se to zlomí a kdo nakouká vidět, že makali, že to chtěli odvíct a myslím, že můžu být hrdý teďka na to, co předvedli a jsem strašně rád a šťastný, že se nám to podařilo. Tak my se to od ní hodnotí velice, velice těžko, poněvadž to, co jsme dneska předváděli, tak to mi hlava jednoduše nebere. My jsme si přece vzali hodně moc před tím utkáním. Chtěli jsme hrát aktivně, chtěli jsme soupeře napadat, chtěli jsme hrát agresivně. Bohužel z toho nebylo vidět vůbec nic a pro mě to je opravdu jenom záhada, proč se tohle to stalo. To utkání bylo z naší strany v křeči, v nervozitě, asi pod tím tlakem, že jsme dneska mohli se posunout v tabulce úplně někam jinam. Místo toho jsme si to hodně zkomplikovali a teď je opravdu velice důležité nastartovat zase tým tak, aby dokázal sbírat body a to je, bude pro mě asi to největší úkol teďka. Jinak musím ale zároveň sportovním uznat, že Olomouc byla ve všech směrech dneska lepší.